Nadační fond Varhany pro Filharmonie Hradec Králové spolu s městem uspořádal 4. února 2016 další z benefičních koncertů, který má finančně pomoci s dostavbou mistrovských varhan v Hradci Králové. Patronkou koncertu byla paní Soňa Červená a podpořit dobrou věc přišlo do sálu Filharmonie Hradec Králové desítky návštěvníků. Část nových mistrovských varhan je už uložena v budově Filharmonie a návštěvníci koncertu si je mohli dokonce prohlédnout. Hodláme teď v dubnu vyhlásit veřejné výběrové řízení na dostavbu varhan, které bude organizovat město Hradec Králové a nadační fond samozřejmě svými odbornými možnostmi i tím, že už tady existuje zkušenost s výběrovým řízením, tak bude samozřejmě městu patřičně nápomocen. Dostavbu mistrovského nástroje podporuje i statutární město Hradec Králové. Tak já si myslím, že bylo hodně důležité, že zastupitelstvo města vyjádřilo podporu dostavby mistrovských varhan ve Filharmonii. To bylo hodně důležité rozhodnutí a v současné době se snažíme podpořit vlastně iniciativu nadačního fondu a Filharmonie Hradec Králové, aby získali se co nejvíce prostředků na dostavbu těchto mistrovských varhan. Samozřejmě jednáme i s ministerstvem kultury a předpokládáme, že i město přidá nějakou částku, ale mně se velice líbí, že skutečně se odstartovala taková ta kampaň intenzivní. Návštěvníci koncertu projekt podpořili financemi a společně se shodli, že se už těší na první veřejnou produkci, kdy mistrovské varhany reálně uslyší.